Ta největší láska. Je tak jednoduchá dosáhnout. Protože ji není třeba dosahovat. Už jsi ve svém teď. Už si přesně žiješ život takový, jaký máš žít. Jsi přesně tam, kde máš být. A prožíváš přesně to, co máš prožívat. Že jsi čistou manifestací Boha. Čistým zmotněním Boha. Který se takto přál být prožit. Objevující se jako ty a já. Jako všechny různé formy. A je to jednoduché. Je to tak jednoduché. Toto už je ono. Už jsi ve svém teď. Nejsi uvíznutý v minulosti. Uvíznutá v minulosti. V budoucnosti. V nekonečné pasti tvoření. Je to tak jednoduché. Dosáhnout největší lásky. Protože už je. Není třeba dosahovat. Je dosáhnutí samotné. Všechno dění, objevující se. Podle toho, jak je přelívána pozornost. V této optické iluzi. Největší láska. Tak jednoduchý.